Dámy a pánové, já si dám mýho dalšího videa a je to rozbor. Před chvilkou jsem natáčel Assassin's Creed, ale buglo se mi to a tak je tady rozbor, který už nevím kdy vyjde. Assassin natočím jindy. Teďka mám debat, někdy hodím Call of Duty, ale tohle natáčím dopředu. Půjdeme okamžitě na to, ať to stojí za to. Video se jmenuje, je to od TV Twix, video se jmenuje Záhadné místo, kde voda teče do kopce. To jsem teda zvědavý, co na nás teda vykouzlí té hoši. Jdeme na to. Tohle je neuvěřitelný, to auto jede samo do kopce, pojďte se na to. Tam nikdo nesedí, motor je vypnutý. Stoupnu si na to. Já nic nedělám a furt to jede. Čau vás neny, vítám vás u nového videa, máme tady experimentální tvorbu, jak se říká. Je tady se mnou Honza, čau lidi. Experimentální tvorba, zajímavé. Já vás zdravím. Tak a už se trošku... Takhle, počkej, já bych to trošku ještě zpomalil, protože za tu rakev, Danny. Já vím. Já už jsem něco malýho vymyslel. Co to sakra je? Ale... taky hajzl, nahlásil. No to jsem neřekl, jakoby, ale pochopil jsem, kámo. Já jsem kámo, takový takže... jako naštvaný. Pro ty, co se ptali, kde je to video, že jste se nestihli podívat, nebo chcete se podívat, dole v odkazu je druhý kanál, kde je kompletní celý. No dobrý, dobrý, dobrý. Spěcháme. Spěcháme. Máte to tam v popisu, to video, kdo to neviděl s tou rakví, dal jsem na druhý kanál, protože si řekl na hlavní, je to moc velká petelice, jak by řekl Aleš Bejr. Teďkon s videou, vyrazili jsme 2 hodiny za Prahu jenom kvůli jednomu místu. Je to tady za náma, pojďte se za náma, co vidíte? Myslím, že lidi jednoznačně vidějí co, kámo, tam je kopec, tři. Prostě kopec, který vede od vás nahoru. Nahoru, jo? Nahoru, tohle věci zapamatujte, nahoru. My máme samozřejmě různý záběry z... Jako tam vzadu, jo, tady by se mi to zdá, že to také... ...dronu, ale vlastně asi jo, znatelný, jo, že to sedí. Kopec. Bylo tady spoustu záhad... Pokud video bude normální, tak rozbor bude úplně normální, že jo. Uvidíme, co tam... předvedou typci. Podle druhých místo, kde funguje zemská gravitace, tak trochu šejdrem. A když na mírném klesání zastaví... Hovna. Rozlijete vodu, ona teče automaticky do kopce. Je to jediné místo v České republice, kde věci jsou tak trošku otočený naopak a gravitační pole Zemi se totálně zbláznilo. Je to tak, je to tak. Není úplně vysvětlený, jestli to je nějaký geologický fakt, nebo taky jsem četl na internetu spoustu konspiračních teorií o tom, že tady je nějaká třeba mimozemská aktivita a takovýhle záležitosti. Je to zvláštní, ten kopec jde prostě tam odsaď ze spoda, od vás. Tak. Až nahoru, ale myslím si, že z toho dronu to bude úplně naprosto jasně. Ale jo, ještě tady nebudu říkat nic, já si myslím, že to je pravý. Má trošku problém. Je to tak prostě fakt je, ten kopec fakt jde takhle. Řekneme, ale jsem zvědavý, jak bude vypadat ta voda a všechno tohle. Věřit, že opravdu tohle je místo, kde věci jezdí sami do kopce a voda teče místo z kopce do kopce, tak si se můžete sami vydat, je to poblíž osady Kačerov, poznáte to jednoduše. Půjdou civilisti, většinou mají kraťasy k tomu nějakou košili s ufiknutýma rukávama, no prostě totální vesničani, to prostě poznáte na 100 km. Je to opravdu kopec nahoru a věci jsou tady trošku naopak, jak jsem říkal. Co? Místo z kopce do kopce, tak si se můžete sami vydat, je to poblíž osady poznáte to jednoduše. Půjdou civilisti, většinou mají kraťasy k tomu nějakou košili s ufiknutýma rukávama, no prostě totální vesničani, to prostě poznáte. Tady bych trošku se s tebou hádal, jo. Podle mě člověk, co chodí s košilí a v kraťasích, nemusí být vesničan. Znám plno lidí, kteří i ve městě nosí košile s těma kraťasema, jak ty popisuješ, a nejsou vesničani. Takže buď si na vesnici nikdy moc nebyl, nebo jenom jsi tam byl chvilku a viděl jsi tam ty lidi takhle chodit, ale není to tak. Fakt to tak není. Na 100 vysloveně. Kilometrů. Je to opravdu kopec nahoru a věci jsou tady... Jako chodí v košilích, to tam je hodně oblíbené, protože já mám rodinu na jedné z nejmenších vesnic, která prostě je v České republice a je to tak, ale chodí tam normálně lidi v takých oblečeních, ne to, co má on, ale v normálních tričkách, nemusí chodit v košilích. To je prostě hovadina, co jsi řekl. Trošku naopak, jak jsem říkal, co budeme dělat dneska? Otestujeme, jestli voda teče směrem vlastně do kopce, otestujeme vodováhu. Ještě máme longboard, takže na to se taky podíváme. A upřímně řečeno, už jenom, když stojím na tom místě, mám z toho za prvý zvláštní pocit, za druhý, dron nešel vůbec nakalibrovat a za třetí, přijde mi, že v
fakt mě to prostě táhne jako nahoru, nevím, prostě musel bych se tu stát. Mám takovej pocit, kámo, jako kdybych, víš, jak normálně stojíš do kopce, jak seš takovej jako trošku předkloněný, ale my jsme prostě regulérně. A prostě mě přijde, kámo, jako když dám nohy vyloženě vedle sebe, tak mě přijde jako, že bych trošku padal, a je to fakt divný. První co uděláme, vodováha, kámo, vodováha. Pojďme se na ten záhadný jev podívat nejdřív vodováhu, než se dostaneme k těm pokusům. Položím, jo. Správně by to měla ta bublina být uprostřed, nebo pokud je to opravdu kopec, tak by to mělo být přece takhle, jo. Že ta bublina by měla být v levý části. Takhle je to kopec, to každý vidí. V levý části měla být bublina, že jo. Logicky, když se pojádáte, můžu klidně na to. To je pravda, to je pravda. Do kopce. Když se na to pojádáte, ta bublina nic. Není uprostřed, ale je posunutá ke kraji. To znamená, že by to opravdu mělo. Ale tady zase budu trošku polemizovat, jo. Taky nikdo nevíme, jakou jste použili tu vaši vodováhu, jo. Třeba je nějaká poničená, někdy si tam našel hozenou, nevím kde, a prostě proto to ukazuje takhle. Kopce. Takže dámy a pánové, tady máme vodováhu. Ale a hned nebudu říkat, že to je vzal fake. Dan telefon. Hej, s reklama byste do piče. Hej, oni musí mít milion reklam, tady tíhle. A to celá je i celou minutu reklama, jo. Já taky mám reklamy, ale ty vole, ale naštěstí je to jak potom. Že je to tady z kopce. iPhone se řídí podle toho, jak vlastně ho nakláníte, jestli mi rozumíte, jo. Což znamená, tady je jasně vidět, že víme, to jak fungují úhly a prostě naklánění a tohle. Já to v mobilu mám taky tu věc. Takhle. A nemusím mít iPhone. Z kopce. Tím pádem ukončujeme naše šetření. Je jasně vidět, že tady je to do kopce a ten kopec stoupá o 10 stupních. 10 stupňů. Nakreslete si to na papíra. Můžete to spočítat sami, že nula rovinka, 90 stupňů, to padáte z nebe a 10 jedete nahoru, jo? Teď konc už jdeme na ty pokusy. Jsme tady u auta, kdy vlastně Dan vypnul motor a dal tam neutral, to znamená nic nejede. Každý by mohl říct, když máte manuál nebo automat a zařadíte, tak ono se to samo rozjede, nemusíte nic dělat. Proto je takhle pozadu, jo? Žádný auto nemá prostě chovací mechanismus. Dal nohu z plynu a sledujte to. Jak vystupuje na to, má to jede dozadu. To je neuvěřitelný, auto jede samo do kopce, pojďte se na to, to nikdo nesedí, ty vole, no. Je vypnutej a pojďte se tam dozadu, to je normálně regulérně kopec. Je tam vidět? Je to tam vidět, že to je fakt kopec? Jo. To auto furt jede, jinak vás chci upozornit, pokud tady budete někdy parkovat a necháte to tady přes noc, prosím vás, zatáhněte si ručku, protože byl tady jeden případ, byl tady malý kidi, běhal tady po ulici, nějaký dědek šel na hon, vlastně na králíky, šel zastřelit, nechal tady auto, jen tam dal neutrál a řekl si, hele, to je kopec, maximálně si mi to rozjede dolů a tam nic není, tam je škarpa. Nechal to auto tady, auto se... Ne, hele, to ti nevěřím, protože já si myslím si, že člověk, který je který bydlí ve zdejším okolí, a myslím si, že tam chodí většinou lidi z toho okolí, musí vědět, že to prostě jede samo. To je podle mě hovadina. Takhle teď couvá, se mu to auto přes nás rozjelo. Protože lidi v takých částech většinou všechno ví o tom, o té obci, o té vesnici, všechno ví. A ještě takováhle věc se tam děje a je to i někdy na internetu, tak to musí ti lidi vědět. A přejel asi 5 lidí, jo. No, zkoušejte doma. Nechte to auto radši fakt a dejte tam tu ruční brzdu, je to taková malá rada, protože nebudeme riskovat to, co se stalo loni v srpnu, že to přejelo asi 5 různých. Jako, jestli čekáte, že budu dneska agresivní, tak ne, zatím to video jako nepůsobí nějak hrozně na to, že já nemusím, tak svým způsobem to je v pohodě. Já na to nebudu zatím vůbec jako nadávat, protože nemám proč ani. Na konci samozřejmě přečteme komenty, třeba budou mít lidi jiný názory. Pasantů tady, jo, takže neriskovat, ruční brzda, používejte to, ty vole. Ještě jeden příběh, než se vrhneme na ten longboard, což bude taky docela dobrá věc. To bude záživný, jo. Je to trošičku nechutná story, byl tady jeden takový snad týpek, kámo, fakt byl asi 30. Jo, starší týpek to byl, no. A on se rozhodl, že se mu chce na záchod, zahodil auto, že jo, ale on byl chytrý, dal ruční brzdu a začal chcát v podstatě z kopce, jo, z kopce, takže teoreticky se nic nestane, ale jak je ta gravitace silná a vlastně to tady celý otočení vzduch nohama, tak to na něj začalo lítat a... No ale frajer pak od toho měl celý špinavý boty, že jo, protože... A džínek. Jako byl úplně celý, já bych chtěl, protože... ty historky, nebo chtěl bych, tady ty historky, co oni mají, bych chtěl vědět, jestli fakt jsou pravdivý. Já... Moc většinou historka nevěřím, protože je to právě historka, já si myslím, že hodně lidí si takhle příběhy vymýšlí. A nemusí to být vysloveně oni, je to víc lidí. Ale tak, třeba je soudní špatně, třeba
To je pravda. Jako ta gravitace jako mu to vrátila, jak se říká. Přesně tak. Takže jen taková malá rada pro ty, co si sem skočej odskočit, tak se říká. Chcete radši do strany anebo do kopce. A nebo běžte 3 kilometry dál, kde takováhle energie vůbec není. Přesně, ušetříte si zechcaný tričko a úplně mokrý džíny. To dává smysl, takže když se ti chce kurevsky chcát, tak pojedeš další 3 kilometry od toho, abys mohl se vychcat. Jo, dobrý. 3 kilometry to vydržím, tak když už kurevsky to zadržuju, tak jo. A boty, kámo, měl nějaký boty. Dobrý. On se tam prostě úplně vykoupal. Přesně, jako. On pak šel někam reselnout ty boty a nikdo mu za to nic nedal, protože byli zechcaný. A teď konc se vrhneme na... Ne, já si myslím, že to fakt není pravdivá historka. ...na longboard. Pojďme zkusit nejdřív ten longboard, mě to zajímá. Longboard, že je nemožný jet na longboardu do kopce, pojďme si ověřit i tohle. Takže Denny začne a pojede takzvaně z kopce, až na to, že technicky pojede do kopce. Vy to uvidíte, já budu čumět směrem dolů, tam do toho údolí, na to štrniky, ukaž to údolí. Je vidět jasně, že bych měl jet směrem tam, jo, takže já se tam rošlihám o ty svodidla. To mi vůbec nevadí pro video všechno. Je to tak. A já to potom vlastně testnu, což znamená, ten longboard by Dennyho měl vlastně sunout do kopce. Jo. Co to auto? Ty krása, co to auto? Ale to! To furt jede. Už třeba 3 minuty tady točíme a ten teda to auto pořád jede, chápete to? Musíme říct takový fun fact, jo, Jak říkám, já se v autě nevyznám, třeba to nějak ošulili, já nevím, možná to je pravda, ale já říkám v tom městě jsem nikdy, nebo v té vesnici, nevím, jestli to je vesnice, asi vesnice spíš, nevím, já jsem tam nikdy nebyl, takže nemůžu posoudit. Takže nebudu tady říkat, že jo, tak to jste tam narafičili, když tam není žádný důkaz očividný nějak a hlavně já říkám, v těch autech historik nevyznám, takže. Začali, nějak jsme se bavili tady u toho křoví. Jak to tam funguje říkám, úplně. Ale pojedeme si skočit koupit nějakou zmrzlinu. A říkám, kde je to auto, ne? A on vlastně zapomněl zajistit frajer. A my jsme tady hledali půl hodiny to auto. A našli jsme ho až tam, když se pojádali, až tam za tím kopcem jsme našli to auto. A byl vyšvihaný tam, jak tam jsou ty dřeviny. Já chci vidět ten longboard. Potom vlastně pojedu s longboardem z kopce, což znamená, já se hezky rozfajruju, jo, jak se říká. Pojedu hezky z kopce a ono mě to podle mýho zastaví, jako jestli mě to zastaví, budete mít hezky plynulej záběr a jestli mě to zastaví, kámo, tak zdrhám. Tak se naprý rošliháš a pak až budeš zdrhat, jo. Mám tady longboard, pojďte se ještě jednou, tam je kopec dolů, tam je kopec nahoru, abyste se vůbec jako orientovali, kde jsme, jo. Auto už odjelo, tohle to už se jino nestará. Jo, je to vidět, že to je prostě dolů, je to vidět. Stoupnu si a nic se neděje, zkusíme popojet dopředu. Ale no tak. Jako mně se zdálo, že tam prostě lehce nohou udělal, aby to jelo dozadu, samozřejmě. I tak bys to měl nějak zastavit, takže doufám, že to zastaví. Já to nechápu, jedu normálně, tak já jsem měl jít z kopce, ale jedu prostě regulérně do kopce. Chápeš to? Já se trošku bojím, se jde vyšvihám a skončím tam vzadu, jak je to auto v rakovišti, ty auta, když tam všichni nabourali. Ne, tam jsou vzadu schovaný za tím kopce, ale to furt jede, kámo, všichni si toho. A to úplně nechápu. On jede do kopce! To nechápeš, že to vidět, že je to kopec? Jo. Furt jedu, to je prostě nekonečný. Těžko říct, já fakt jako tady nemůžu posuzovat. To je takový to, když nevíš, že ty nahoru fakt se nehýbe jako on, jo, ale myslím si, že ne, jako vypadalo to spíš, že ne. To třeba byl nějakej fake, jo, ale stoupnu si na to. Já nic nedělám a furt to jede. Ale teď se bych polemizoval, ono, jak viděli jsme to u toho auta, to auto jelo fakt samo. Bez toho aniž by ho někdo manipuloval. Ten longboard, až dokud se jen nestoupil, tak prostě nejel. Stál tam. A on by měl jet i sám, že jo? Takže hoši, nevím. Teď už jsem úplně v tom zamotaný. Ale on to pak od nějakého určitého bodu začne hrozně zrychlovat. A kdyby mě ho tahal za lano, nebo něco jak tahali kámo. Ale on se těžce tahat dozad, ne? To nejde mu, to by se nebo jo. Tak jo, dámy a pánové. Jako já na longboardu taky nejezdím. Já nejezdím na ničem, já jezdím hlavně MHD a to je tak všechno, co jezdím. A mě couval do kopce, což bylo úplně nesmyslný, já jsem to vůbec nepochopil. Tak. Každopádně, já ze stejné pozice od stejného auta, kde on byl, tak se vydám přímo rovně. Upřímně, já jsem nikdy na skateboardu nejezdil, takže doufám, že se nerošvihám tady hnedka. Přímo na 5 metrech. Vydám přímo rovně. Upřímně, já jsem nikdy na skateboardu nejezdil, takže skateboard doufám, ale není. Tady hned. Skateboard není, to je longboard. Já jezdím na těch věcech, ale vím, co je skateboard. Skateboard si neber do huby vůbec. Přímo skateboard jsem kdysi miloval. Někdy jsem jako jen tak ze strany, já jsem nedělal na tom triky, jo, jezdil jsem se jenom. Ale měl jsem to rád.
Takže si ho prosím tě neber do huby, jo, když nevíš, co je skateboard a co longboard. Já se hezky rozjedu a mě by to mělo automaticky zastavit. Okay, jede k nám. Jako? Furt to jede. Tak jo, chápeš, že jsem se zastavil z kopce? Zastavil se. Jak jsem se zastavil? To ne, kámo, ty tady je vidět, že to zastavuje nohou, kámo, ty to nohama zastavuje, to ono, kdyby nechal nohy, jelo to samo, a samo to zpomalovalo, tak nejako ani slovo, ale ty vole, jsi se zastavil nohama. Jsi se zastavil nohama. Kopce, kámo, a teď to jede zpátky. Regulérně, on jede do toho kopce. No já jsem se koukal na ty komenty, tak se to dáme. Čeká, co to je? Jo, vidí, tady někdo do tomu rozumí, tak to napsal. Samozřejmě, teď těžko říct, to nepíše schválně. Počkat. Existuje elektrický longboard na ovladač, voda tekla to ano, ale neukazuje, do jakého místa kamera byla namířená na zem. Asi by se chtěl kouknout na to video to typka, no. By mi asi objasnil, jak to je, ale já to už čas nemám. Vždy to už je pro flák jak svině, je to optická iluze, vypadá to podle okolí, než to je ve skutečnosti. Všechno jelo z kopce, takže všechno funguje jak má. Tady nikdo negrál, tyhle. Čili klasika, zase je to podvod. Podle toho, co tu čtu. Je to jenom klam, prostě jedete prostě z kopce, ale vypadá to jako, že do kopce to jede. Jasně, no. Já vám věřím. Free parkour, tak to bude nějaký chuj. To se jmenuje free parkour, tak to většinou jsou malé děcka, kteří chcou prostě být parkouristi a sledujou, vole, Taryho, tím nemyslím, nemám nic proti Tarymu, ale prostě každý se jmenuje free parkour, tak má vždycky tak 10 let, 11. Víc nemá, možná tak ještě 12, 13, ale víc fakt nemá. To je mega creepy. Vím asi 2 km od toho místa. Ty si to začnou psát, ty vole, že byli o to 5 km od toho, ty vole, ale co to kurva řeší za problém? Ano, že žádná záhada pouhý oční klam, no. To bude záživný, no. Je to trošičku nechutná stavu. Ale jo, to auto, že? To auto se nehýbe, jo. Vidím to taky. Ty vole. Oši, to je cringe hárna zas, ty vole. Proč to děláte, proč kurva? Děláte něco, co není pravda, ty vole. Vy jste tam fakt něco do toho auta, vy jste fakt do toho auta udělali, aby to jelo samo, protože ty vole. Tam se stalo, to auto tam zase stálo a o pár sekund, nevím, o minutu nebo možná o půl minuty, už zase ukazoval, jak jede, jo, takže ty vole. Cringe, někdo napsal cringe, si tak uložil, jako by, jak byla vysoká voda. Ne, nedělej ty tyhle zajímavosti, protože očividně podle toho, co tu čtu a co si lidi všímají, já si toho nevšiml a omlouvám se. Tak je to úplně vlastně fake video, takže to vypadá, a nebo je to popřípadě oční klam, takže to vůbec není. Ano, taky si to myslím. Na místě vymyšlená historka. Byl tady jeden případ, byl tady malý kidi, běhal tady po ulici, nějaký dědek šel na hon, vlastně na králíky, šel zastřelit. To je podle mě hovadina. Dětská, mimochodem mezi náma, pokud to vzniklo od těch děcek, ta historka.
a možná ty, víte, znáte děcka. Děcka si vymýšlí v malém věku obrovský prostě hovadiny a tím, jak jsou vesnice malý, tady tyhle, tak se to rozšíří do dalších částí a automaticky to převezmou i dospělí, ale třeba to není pravda, jo. To je také těžko říct, jo. To jsou právě ty vymyšlené story. To je solidní randa, kde jsem to skončil? Tu jsem skončil. Ačný klám. Po dlouhé době dobrý video, no, asi pas. Je to oční klam, ale píše, vidím to tu už asi, nevím kolikátý koment, ale je to dost komentů, kde lidi píšou, to je oční klam. Je to iluze, oční klam, jasně. Keby to byla pravda, bylo by to dobré, no jasné, kdyby to bylo fakt pravda, tak já tomu dám like a cením to. Mě také věci baví, to, že to natáčí takovýhle youtuber, jako je Danny, no to je jako dobrý, no ale tady jde o to ukázat, že to tak prostě je, ale jestli to je fakt jako jenom oční klam, nebo je to fakt nějak udělaný, upravený, aby to vypadalo, že fakt to tak vůbec není. Tak to mě mrzí, no. A dokazuje to jenom to, že prostě si vymýšleli, no. Jedna jedna, co vidíte? Pas. Žádný auto nemá couvací mechanismus. Borec asi nepobral moc rozumu. Jo, si myslím tež, no, že má couvací mechanismus. Ale říkám, já auto moc rozumím, nevěnuju se tomu, jak tam všechno funguje. Já hlavně, že to jede. A možná, že to je rychle. Ale jako, že bych se věnoval, kolik to má koní, kolik to má válců, kolik to, vole, má různých stupňů převodů a tyhle ty věci, já na to vůbec nejsem. Takže tak. Moravské Třebové, těch míst čele víc, na světě jich je také pár. Další ojeb, Kundovina. Ne jo, tak jsem zvědavý, co tu napíšu další. Někdo normální, počkej. Já to chci vidět, já to chci číst dále, proč mi to nechce nabídnout? Je ten iluze, je to kopec jako každý jiný, ale kvůli prostředí vypadá jinak. Ale píše to tu fakt hodně lidí, to je iluze nebo optický klam. Takže asi to prostě nebude tak úplně. Že by to, ono to vypadá, jako z pohledu to vypadá, že opravdu je to do kopce. Ale on to asi i tak je prostě, nebo vypadá to prostě, že to je ten kopec prostě je z dola nahoru do kopce, ale on je asi právě z toho dola na ten horejšek je právě z kopce. Jako vypadá to tak, ale... Předtím nemluví vy to, no o tom se ani radši nevyjadřuji, ty vole. Mi stačilo, strašný cringe. Z Dobnice, ne Kačerov. Tak tady někdo, kdo to zná. A je to z Dobnice, ne Kačerov. Takže další věc, kterou, když už něco jdete natáčet a vždycky je základ vědět, kde jste, jo, když natáčíte takovýhle věci. A jakmile člověk neví, že to je z Dobnice a řekne, že to je Kačerov, tak to už je důsledek, to už je důkaz toho, že to je fake a že tam prostě ty psi se jen tak zajeli, všimli si, že to tam kurva nějak, jako jim to připadlo do kopce, ale on to bylo prostě normálně z kopce, že jo. Takhle. A prostě to jelo normálně, že? A jim to přišlo. A tady píše, tady to jenom píše víc, tak to si přečtu. Jedná se o iluzi krajiny. Okolní krajina dělá dojem, že to do kopce, ale přitom je to z kopce. Takových míst je víc a vždy se najde nějaký odborník, který o tom dělá video. By the way, vodováha to jasně dokazuje. Bubina byla nalevo z pohledu diváka. Takže je vlevo kopec. Vidíš to. No takže... Vaše tvorba je moc dobrá, ale nevím, jestli tomu mám věřit, asi jo. Já jsem vždycky toho názoru, že když nejsi jistý, tak prostě radši neříkej nic. Jo? Já tomu věřím i nevěřím. Tak to asi mám já. Tady vidíme, na to odepsala i někdo z T-Twix. Přesvědč se klidně sám, v popisu jsme dali umístění, kde se kopec nachází a můžeš si to vyzkoušet. Jo, vyzkouším a při tím videu napíšu, jaký to bylo.
Kanál nemá žádný obsah. OK. Já to, takže to bychom mohli tak zhrnout. Já si teda asi očividně podle těch komentů vypadá to, že lidi tomu rozumí. Asi ví, o co tam jde. A očividně to teda je opravdu jakože oční klam. Takže to asi jenom vypadá, že to tak prostě je, jako oni to říkají, ale není to tak. Já samozřejmě na tohle video nebudu dát dislike, ani nebudu psát žádný koment, protože je to také pára na pare. A nebudu říkat, že to je hovadina, protože říkám sám, tomu tolik nerozumím. Takže mi to nepíšte, jsem kurva, nic tomu neřekl, ale byly to taky věci. Je to zajímalo, že jsem si to všiml, je to najalo dneska si už pětkrát na YouTube. A mě zajímalo, jestli to je kurně pravdivý a teď jsem si to pustil a jako nevím, no, je to také těžko říct, jako nebudu říkat, že to je pravdivé, no není, protože sám to moc nevím. Proto nechám to tak, jak to nechám. Žádný like, žádný dislike, žádný koment. A když tak mi jedno napište pod video, pokud jste tohle video třeba viděli, jak to vidíte i vy, bude mě zajímat váš názor, protože vždycky jsem rád, když mi k tomu někdo něco poví. Jakémukoliv videu, nejenom k rozborům, ale k let's playům. A tu bych to asi ukončil, takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tím teda čus.